Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho let's playe za bestie. Čeká nás boj s Vysočinou, přepad, skrli jsme se v lesích a čekali jsme, než kolem pojde armáda Vysočiny. A tak se také stalo. A naše stáda bestií tady čekají, až vyjedou z lesů a napadnou projíždějící kolonu Hochlandu vedenou Markusem Pfeifferem a Aldbrandem Ludenhoffem. Jaja. No. Než začneme, dáme si ještě nějaká pojmenování, protože tady pár z vás jich má. Hece, já tady mám napsaný ještě dvě pojmenování, které nevím, k čemu patří. Respektive jedno nevím, k čemu patří. Skupina sebevrahů, to mám někde pojmenovaný? Skupina sebevrahů? Asi ne. Skupina sebevrahů, kde jste, hoši? Já jsem to zase spojoval a pak jsem to nedoplnil. Je sakra, my stavíme. My trénujeme. Budu se zrušit. Vlastně, jsem si vzpomněl. OK. Tak skupina sebevrahů budete vy. Tak. Nevím, co by tady přebývalo. Pak tady mám ještě rychlý a zběsilý. Centigoři. Rychlý a zběsilý centigoři. Tady nejsou centigoři. Poníci strachu zabíjáši koněnáci centigoři. Rychlý a zběsilý. Tak, jedna chyba, na kterou mě upozornil. Samozřejmě zase nevím, kdo. Hrozná chyba. Rozlobené. Manželky. A to jsou jedny harpie. Druhý harpie jsou harbířský sestry. Harbířské sestry. Asi teda takhle, protože to bylo psaný bez diakritiky, tak musím jenom odhadovat. Centigoři jsou zabraný, to máte smůlu, takže krvavý kopita musí počkat. A nějaký gory okusovači kostí. Nějaký gory, jo. Tak třeba tihle goři. Okusovači kostí. Tak. Pak jsou tam ještě harpě létající slepice, opět musí počkat. To by bylo všechno s pojmenováním. Jsme to sfoukli rychle. No, tohle asi zrušíme, nebo... No, já nechci čekat, že jo. Tím pádem ale... No, já musím útočit touhle armádou, což je trošku blbé, protože je menší. No. Ale zase tady je Kazerak, no. On je trošku zraněný teda, ale... No, musíme, protože kdybychom útočili Malagor... No, nemusíme, můžeme se pohnout s Kazerakem, že jo, vlastně, to je taky fakt. Můžeme se pohnout Kazerakem takhle. Ty jo, ten má ten vůz. Ten Razorgor. Mimochodem, Razorgor je taky... Je také ve WoWku. Jsou v Hellfire Peninsula, jsou Razorgory. OK, dobře. No, já mám pocit, že naše stádo se asi u bitvy účastnit nebude, což je ve výsledku tak nějak asi jedno. Vzhledem k tomu, že by se tam ty jednotky stejně moc nevešly. Tady je agent Hochlandu. Jo, to je tenhle agent Hochlandu, dobře. Já si to ještě teda uložím, abych viděl... No, to je jedno. Bojovat budem tak jako tak, ale... Markus Pfeiffer. Ty parchante. Ty tady necháš takhle samotného. Samotného Aldebranda Ludenhoffa? No, na Markuse už nemůžeme zautočit, protože by tam nedojel Malagor.
Takže my budeme teďka muset zaútočit Kazrakem. On taky uteče, ale. Ne, ten už neuteče, jo. Ho, ho, ho. O, stádo tam jde. Helejte se, to asi nemá asi úplně ani cenu bojovat, ne? Já bych si to rád zabojoval, ale musíme brát v potaz to, že se to bude půl hodiny nahrávat. Pak zase nahrávat zpátky zbytečně. Ta bitva je jasná, jak dopadne. A... Ne, ne, ne. Ne, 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 dáme automaticky. Tak. Dáme automaticky. Necháme bitvy pouze pro nějaká, pro nějaký zajímavější střetnutí. Tohle to bylo velmi jasné. Dobře. Jasně, díky. Helejce, ty zadacíl, doraž tohodle. Hele, jak to, že on může teďka what the fuck? Jak to, že má pohyb? OK. Jak to, že má pohyb? To jsem zase určitě po 90x hodinách něco nepochopil téhle hře. Že se po bitvě hrdinovi opět vrací nějaký pohyb nebo něco, že? A co já jsem tady chtěl vlastně dělat s tímhle? Jo, tady jsem chtěl velikost aury, ani ne, útok zblízka pro nestvůrnou pěchotu, pro bestie. Útok zblízka pro bestie, to je jako pro všechny bestie, nebo? Pro cigory, nemám cigory. Kazraku, hele, ne... Já bych možná potřeboval teďka vylepšit už Kazraka, 30 700 zdraví není mnoho. My jsme vylepšili smečku gorů, bestie gorů. Kolik já potřebuju? 4 body. Kolik mám bodů? 4. 3. To se nepočítá. 3. OK. Obrana při boji zblízka, lidská nenávist, útok zblízka. Hele, dáme mu obranu. Odemkne se nám tohle příště a bude. Tak, zaútočíme na Pfeiffera. To už bychom útočili normálně, ale tady máme poměrně zajímavé ztráty. Tady to je takový jakože... Zautočíme Kazrakem. Tak. A zautočíme a budeme bojovat. Ono jasně, Malagor má víc jednotek, ale oni byli takový, že ty regimenty byly už docela pocuchaný z části. Jsem zvědavý teďka, jak přijde Malagor, odkaď přijde. Škoda, že se to teda neukazuje na téhle mapce už při tom nahrávání. Jo, že nevidíte, tady je armáda 1, tady je armáda 2, tyhle, nazdar. Tam mohli udělat klidně, to jako ničemu nevadí. Člověk se mohl připravit. Škoda! Není to tam, nemůžeme plánovat dopředu, zatímco si tady dloubeme v nosu. Má 4 hrdiny. Má běžnou pěchotu. Co bude zajímavý, jsou ty demigryfové a rytíři. Říští. Zbytek je... Musíme si poradit s hrdinama. S hrdinama to bude zajímavý, protože máme Kazraka, který je poměrně... No, který není úplně zas tak zraněný, ale... Jako... On si poradí s jedním se dvouma hrdinama. Zbytek budeme muset... Sakra, to je málo. 9 málo, potřebuje víc síly magické, nebo míň, OK, tak nic. Helejte se, Malagor přijde odsud, tak my to uděláme tak, že naše armáda je nažene tam. Takhle, bestigoři, hele, vy máte výhody co? Zbroj prorážející, a vy máte co? Vy máte zbroj a štít. Takže bestigoři budou proti říšským rytířům. Výhoda proti pěchotě, OK, tak půjdete proti pěchotě. A mají výhody proti velkým. To je nesvůrná pěchota, takže to není velký. OK, tak to by mělo být v pořádku. Občas to rozdělení těch jednotek tady v té hře je takový zvláštní. Kam dáme naše střelce? Sice poměrně nepodstatná část naší armády, na rozdíl třeba od elfů, ale přesto
Přesto může udělat zajímavé škody. Zautočíme asi na to, na pěchotu. Tak, no. Naše jezdectvo lehké, falková smečka, démoniční pesani. Já si myslím, že by si mohli poradit s těma moždířema. Tak. To by mohli. Naši minotauři, znetvoření pěšáci, by mohli zautočit na rytíři na demigryfech. Bohužel tady to bude blbý tady vzadu. Tady budou ztráty tady vzadu a těžký ztráty, tady se mi to nelíbí vůbec. Tak hoši, tady to bude drsný. Hele, pošleme vám tady ještě, tady pošleme s těma se štítama, protože tady jsou střelci. Zeus? Zeus? Špatná mytologie! Úplně špatná! Harpie, kam sešleme harpie? Rozlobený manželky a harbířský sestry. Ty bychom mohli seslati zautočit na nějaký tady střelecké jednotky, což je samozřejmě blbost, protože jediný střelecké jednotky právě proti tím můžou útočit, když jsou ve vzduchu, že jo? Ne. Ale, co bychom je mohli poslat? Oni mají nějaký výhody, nemají vysoká rychlost, předsunuté postavení, no to mi fakt pomůže tady v tom. Rozlobený manželky jsou zraněný lehce. Je tady takový kopeček? Jak to tady vypadá? Ale to je jedno, jsou stejně ve vzduchu, takže oni na ně vidějí. Abychom je mohli seslat sem. Takhle bychom je mohli. Tak. A to utočí jako sem. Na tu pěchotu. Dobře. No, tady budou útočit naši goři. Naše smečky. Družina veteránů a lidožraví. Akorát to asi uděláme opačně. Ať ti zranění jsou tady. Protože tady jsou hrdinové, tak kdyby náhodou zautočili na tuhle tu část. Kazrak. Kazraku. Kolik, co mám ještě volného? Mám ještě, jak se jmenuje? Zemětřas, okej. Křesní jméno radši ne, hele. Křesní jméno radši používat nebudu. Zemětřasy, co máš za kouzla? Máš akorát příliv zla, což jako plešný výbuch. Hele, já to možná budu muset použít tady asi. Použijem to tady. A tady mi zbyla ještě mi tady byly goři se štítama, temní kozorohové. No. Tady je místečko. Sem se vlejte, hele, ještě se sem vlezete, hoši, ještě se sem vlezete, tak. Dobře, zahájíme bitvu. Zapauzujeme bitvu. Ty přepady, nevím, ty se moc v reálu asi hrát nedají takhle. Nebo dají, ale myslím, že výrazně ztratíte výhodu, když ten počítač může ovládat všechno najednou, že jo? A vy musíte jaksi postupně všechno. Tak, háde. Sešli tam takhle příliv zla. Dobře. Vy zautočte na ty střelecké jednotky. Vy zautočte na tu pěchotu. Vezmem to takhle. Dobře. Harpie. Hele, jsem se neútočil. Počkej, kam jsem to neútočil? Na tuhle jednotku jsem neútočil, okej. Vás pak stáhneme a pošleme jinam. Já se bojím se toho poslat tam samotného Kazraka, ale všichni mají rozkazy. Můžeme spustit hru. Zemětřas
zemětřas vyvolává příliv zla, brázo. Bestigoři útočí. Jízda se připravuje na protiútok. Splozenci tady, harpie. To luxusní tohle. Demigryfové, falko a smečka, démoní šípes, ani si tady poradili. S moždířema. A oh, minotauři, dozad demigryfům. Wow. Harpie si tady pochutnávají na lidským masíčku. Jak zdrhaj. Tak, zdrhejte si kam chcete, ale tady přichází Malagor. Malagorova pomsta. Je tohle Malagor? To není Malagor, to je Dha. To je Dha. Dha zautoč na hrdiny. Potřebuje Kazrak tvou pomoc. Malagore, příliv zla. Přesně sem, hle. Bude chvilku asi trvat, než to vykouzlí. Kdo to je tohle? Jo, to jsou goři. Útok sebevražené jednotky gorů. Hambaládová pomsta. Zhouba. Horda sebevrahů a bestie z močálů, útok, všichni útok, smečka gorů taky, bezejmení. Kolo zde ještě máme drtilepové, na ně. A Hermanova pěchota smrti. Pojď sem, tak. A pam, pam, pam. Harpě, pojďme se stáhnout semhle. Znovu se sformovat lehce. Tak. Zemětřasy. Kde jsi zemětřasy? Ty jsi tady. Můžeš vyvolat ještě něco? Nemůžeš. Ale pojď se posunout trošku semhle. Kazraku. Ty zatím nemůžeš nic vyvolávat. Škoda. A to je zase vše takhle na chvilku. OK? Počkejte, já to asi pustím normálně. Ne. Pustíme to normálně v tomhle s tom. Prázdno! Vytvořte kotel, bestie! Stáda bestí! Nemají kam utéct! Ano, ze zadu! Tak, musíme tam ale pořádně. Kdo to je? Splozenci? Co tady dělají splozenci? OK, nevadí. Autočte! Prdí to tam! Prázdno, a sem! Ne, prdneme tam něco jiného. Prdneme tam způsob bezraní kouzlem slabé proti jednomu. Ne. Můžeme tam poslat, to je velení, to nechci, můžeme tam poslat ještě jednou. Tak. Prásk. Kotel. Vítězství. Hezky tam zmasakrujte. Střelci, pal. Centigoři, útok, podníci strachu, vneste strach do jejich srdcí, zabijáčtí koňáci a rychlí a zběsilí. Nemají kam utéct, jsou přišpendlený, přimáčknutí. Tak končí nadvláda Vysočiny. Podkopy ty bestí. Ale to už je moc riskantní, to radši ne. Střelci, všichni střelci. Přestaňte pálit. Zabijte naše bratry a sestry. Sestry ne, sestry lítají tady, dobrý. Kde jsou další střelci, sakra? No. Myslím, že už jsme je všechny tak nějak zmasakrovali, ne? Oni
Oni proklouzli! Jak to, že proklouzli? To je nemyslitelné, aby proklouzli. No, už se tam nedá ani nic označit. Ok. Ukončit bitvu. Ztráty 91. Tak, kdo si splsnul? To bylo rychlý nějaký nahrávání. To je, nevím. Kdo si splsnul? Harpy asi příliš nesmysly a dostali velký ztráty. No, s těma jednotkama to chce, aby se jim člověk věnoval. No. Ovládal je. Vždycky udělal nálet, zabil pár jednotek, nebo trošku snížil morálku a zase odletěl. To je takový. Ale ne, ty bláho, z Plozenci, Chaosu a Netvoři z Močálu 78, oba regimenty, to je krásný, to je, jako je, to je hezký. Ze tvoření pišáci jenom 11 a tučili na tu těžkou jízdu, tak to se nedá se na ničemu divit. Demonční pesadní Falková smečka pěkně, ty si poradili s moždíři, střelci, slušní. Skupina se vrahu, uksovači kostí, jasně, temní kozorohové, dobře, lidožraví, 31, družina veteránů, 47, bestigoři, smečka bestigorů a Kazrakova sra, dva jenom, jo, okej. Kazrak to schytal trošku a ten bojoval s Fajfrem, dobře, zemětřás, 9, okej. Co Malagor, nakonec? 100, wow, 32, 12, 11, 70, 4, no tady už nic není, tady střelci možná budou mít něco ještě, že jo, 3 jenom. Centigoři nic moc, jasně, dobrý, to bylo krásný, doplníme ztráty. On ještě přežil, nebo nepřežil? Nepřežil, je po něm, krásně. Tak, ne, přežil, ten zbytek přežil. No. War Darnef. To ještě bychom měli zvládnout. Jasně, paráda, doplníme ztráty. Krásné. Slavná to armáda Hochlandu byla smetena z povrchu zemského. Můžeme se ještě změnit na skrytý tábor, to je taky krásné. Tak, můžeme rovnou doplňovat jednotky a můžeme začít ještě verbovat ty, tady jsem verboval bestigory. Budeme chvilku asi doplňovat. Malagore, co ty máš, Malagore, co jsem ti chtěl dát? Jo, tady jsem chtěl dodělat tyhle ty věci, okej, to děláme, podpoříme armádu a ještě dhad, drtič srdcí, z tebe chci udělat mlátičku trošku, počkej, síla země, to má nějaký schopnosti, okej, já jsem musel, jo, tady to vlastně, já už vím, autoritářský, dobře, smrtící čepel, drtivý čelní útok, podpoříme trošku obranu taky teďka. A tady mají taky, tady získal zemětřas nějaký bod. Já jsem z něho chtěl mít teda agenta, že jo, ale... Zatímco bojuje, tak mu trošku vylepšíme příliv zla, tak něco umí. Dobře, tohle to už nemůžeme teda změnit samozřejmě, jasně. To jsme tak nějak udělali vše, co jsme mohli, teď budeme muset pak vychytat ten správný moment a zautočit na Bergsburg, co nejrychleji asi. Nevím, jestli teda kupovat ty nové jednotky, ale ty tři kola tak nějak postačí na doplnění jednotek. Tady to je teda horší, protože nemůžeme teďka rovnou jít do skrytého tábora, takže to je na prd. Nevadí, jdeme dál. Výborně. Stádo ho porazilo. Kazrak. Máme další stádo. Kazrakovo stádo. Co kdybychom nechali stáda dělat svou práci a vyslali je proti Bergsburgu? Já myslím, že to by nebylo špatné, co? Bude sice horší ta koordinace asi, ono to asi nejde úplně koordinovat, co? Zvlášť když jsou takhle od sebe. To je rozdíl jednoho kola v podstatě. Víte, když ho nechám bejt teďka, když ho jakoby nepošlu, tak ten půjde tak sem a ten tam pak nedojde, že jo, možná.
Možná dojde, ale zkusíme to. Zkusíme to. Uděláme to takhle. Teďka mu nebudu zadávat cíl. No jo, počkej, ale když mu nezadám cíl, tak on se vrátí zpátky k Malagorovi. To je blbé. To není dobré. To zadáme rovnou. Teď zautočej. A naši armádu si zatím doplníme, že jo. Nepotřebujeme, jako, ať se furt nestresujeme, že jo. Chudák Malagor a Kazra furt se stresujou. Furt něco, že jo. Tak. hele, to by postavíme teda tohle. To je všechno. Počkej, fakt? Nechtěl jsem dělat něco jiného, protože máme 3 přebytek. Možná jsem chtěl počkat, ne? Nebo co tady je? Vřeštící šamani, obři, obra bych možná bral, tyjo. 10 přebytek obyvatelstva, jenže tady nemáme žádný růst, to je na prd. Tady taky nemáme žádný růst, to je taky na prd. Hele, nic asi stavit nebudeme, ta armáda tady je plná, docela jediný, co bych tady zrušil, jsou kozlí válečníci a lovci lidí, nahradili asi Bestigory, asi jo, hele, tak tady uděláme Bestigory ještě. Tak, dobrý. Tak, tady verbujeme teda Bestigory. To bude tak nějak kompletní ta armáda. Dobrý. Jsem zvědavej, co teda ty naši Spojenci vytáhli proti vojsku. Takže oba vytáhli proti vojsku, ale oběma to trvá. Ten je teprve tady, to je docela... Ten už staví armádu, ale to není dobré. Možná bude muset podpořit trošku. Se nechce dělit armády teďka, ale asi to uděláme. Asi rozdělíme trošku armády. Ale víte co, o ty stáda ani tak nejde, ty stáda jsou postradatelný, ty stáda si člověk může poslat na sebevražedný útoky, o toho taky jsou, já už mě nebaví to šetření těch stád, kdy jsem vždycky čekal a pak to stádo, že ho zmizelo, protože je člověk s tím neaktivní. Takže to stádo můžete posílat, v podstatě já bych to nejradši využíval tak, že je posíláte do akcí, kam byste sami třeba úplně nešli a... To rozhodná porážka, no. To je to, že nejde koordinovat útok stát, to je... Ale měli být... nevidím HPčka. To, že nejde úplně koordinovat ten útok stát, no. A oni nebudou oblíhat, že jo. To je prostě... Můžu zautočit na tohohle z toho Arnta? Počkej, můžu já... mu změnit... Ten systém stát je tady jako fajn, ale není úplně dodělaný, není úplně... Nemáte možnost prostě nějakým hlubším způsobem... Nemáte možnost nějakým hlubším způsobem koordinovat, ovládat a... prostě strategicky... rozhodovat o tom, co se bude se stády dít, no. Škoda, no. Kladná vražda, 26%. Proč ne, zkusíme. Neúspěch. Dobrý, no. Tak neúspěch, no. Stane, no. To už by měl být chlapec doverbovaný, ne? To už je doverbovaný. Helejte se, to byl takový předvoj, jo? Hoši, to byl takový předvoj. A... já vám teďka ukážu, co umí hlavní síla Bestií, jo? Můžeme to začít už oblíhat? Budeme to oblíhat s Malagorem nebo s Kazrakem? Budeme to oblíhat s Kazrakem. Malagor bude doplněn a hlavně ten potřebuje jít ještě tak na jedno kolo do skrytýho tábora. To ale znamená, že... To znamená ale, že vřeštící stádo tohle, co tam teda teďka nepošleme. Když už teda... jsem doufal, že by mohli tam dojet zároveň nějak, ale tohle je nějaký pomalý stádo. Okej. Zautočíme oběma armádama.
doplněný o stádo třeba. Ale to je jedno, protože jak máte najednou 20 a 20, že jo, tak dalších 20 se tam nevleze. Prostě do toho, do té bitvy, nebo já nevím, jestli to jde v nastavení změnit nějak z hlediska grafiky a tohle. Ale prostě... Ještě to tam... Oni za... Aha, oni zase znova útočili. Okej. Okay. Oni znova útočili, chudáci. Impossible. Impossible, ano, to bylo impossible. To je dobrý poučení pro příště, že stádo, který zautočí a útok se nezdaří a stáhne se, tak útočí i nadále. Že jakoby ten útok to nezruší už, ten, nebo ten příkaz toho útoku. Jsem teda tak nějak jako podvědomě si myslel, že, to, že by to třeba jako mohlo zrušit ten příkaz tomu útoku. Stesk po vyřešícím stádu. Chudák. Chudák. jo, hele, to stačí. Už jedno kolo stačilo. Tak. Jdeme obléhat. Jdeme obléhat. 4 kola. Můžeme počkat 8 kol. Já nikam nespěchám, hele. Já nikam nespěchám. A nepotřebuju... Hele, radši možná počkám 8 kol tady. Než pak čekat, že jo, protože teďka stejně, 4 kola musím čekat na vybavení. Takže budu čekat ještě 4 kola pak navíc na to, až budu mít ztráty, což ty ztráty jsou pak poloviční, což je luxus teda. Ale radši budu čekat 4 extra kola při obléhání, než 4 extra kola, který budu muset čekat stejně pro doplnění ztrát po té bitvě, když půjdu proti plný armádě, kterou tam má, že jo. Takže já to vidím asi tak. Uvidíme, jak se to vyvrbí, záleží, jestli tady budou někde nějaký nepřátelé nebo něco. Zdržel armádu. To je ti hodně platný, když už jsem před branama, ty vole. 8 level a level 10, ale zkusíme úkladnou vraždu na level 8. 19%. To jako není dobrý, hele. To jako si myslím, že úplně je dobrý asi. 26%, no to je ten minulec, jsme, tak zkusíme znova. Kritický neúspěch. Hát je prostě, expert agent, tyva. Hát je agent, kterýho... Ach jo, hele, je tady něco, co on potřebuje? Nebo co by mu mohlo ještě vylepšit tohle z ty úkladné vraždy? Není, no. Oni nemají podle mě moc dobrý. Akce průzkum. Určený cíl vlastní armáda. Co to jako dělá? Zvyšuje šanci, že domská armáda po bitvě dostane kouzelný předmět. Aha. A jak ničemu? Teďka v téhle fázi? Poškození hele, no, zkusíme tohle. Tyhle, tady ty tři agenti jejich, no. Ale teoreticky jako třeba Malagora a Kazraka by neměli nějakým způsobem... Oh, lala. 6 kol. No, záleží, jestli budeme fakt čekat. Tohle určitě ne, protože vitalita v bitvě je unavená. Nechci. Žádná z tvých jednotek si nedoplní stav. No, to je blbé, ale jestli budeme čekat 8 kol, tak nám je to jedno, protože tohle trvá jenom 6 kol a budeme s toho mít růst hordy, což bychom potřebovali teďka. Náklady na udržování jednotek plus 33%, to je sice blbé, ale máme 62 tisíc nebo 61 tisíce, tak to je úplně jedno na 3 kola. A dostane bestiální zuřivost, ale no, já nevím, jakou má Malagor bestiální zuřivost. U Kazraka to je jedno, ten už o stádu přišel, ale Malagor. Hele, dáme tohle. Tak, technologii můžeme nějakou novou, můžeme tohle akorát, že jo. Jo, no, tak jdeme tohle. Mohli bychom teda tohle. Ale, no. A tak jo, tak dáme tohle. 20 tisíc. 20 tisíc sem, 20 tisíc tam. OK. Hele, teď se můžeme zaútočit.
Ne, můžeme zautočit. Hade, ty nemůžeš zautočit na to, jak to, že na to nemůžeš zautočit? 20%, no. Zranění hrdiny 10%, ale tak se podívejte na to, jak had zemře při této šanci. Kritický neúspěch. A had zemřel. Ty vole. Ty vole, had. To je borec. Ne, ty nemáš bot, ty máš bot. A co to je? Dha, ok, dha, útok blízka. Had je agent, tyjo, toho jsem fakt neměl si dělat agentem. Další agenti. Konflikt mezi lidmi. Velení plus 16 při boji s lidmi, ok. A my čekáme dál. Činnost nepřátelského hrdiny. Kritický neúspěch, oni se zabijou sami. Ty hrdinové. Ty vole. Hele, zemětřes. Mně přijde teďka ale zbytečný pak dávat teda ty body do těch... do těch z těch částí na té strategické mapě, když jsou k ničemu, že jo. Šlem na to, no. Bude z něho šaman normální v boji, protože oni jsou fakt neschopní, ty agenti. Hele, Kazerak má stádo, what the fuck. Kde ho vzal? Bestiální zuřivost minus 3, ale to není moc dobrý. A nebudu verbovat jednotky, takže to je jedno, necháme zvíře na pokoji. Hele, stádo Kazerakovo zase, kde, jak to, že vzal, kde vzal vřeštící tu, kde vzal zuřivost? What the hell? OK, dobrý, no. Teď by mě zajímala jedna věc, když pošlu teďka vřeštící stádo na útok jako na Bergsburg, si zautočíme, kdybychom ho jako poslali, tak teoreticky by tam měli se ty bitvy účastnit Malagor i Kazerak. Nebudem to zkoušet. Ne, nebudem to zkoušet, já je chci vyhladovět. Já jsem zjistil, že jako rád, teda, že to takový jako uspokojící ty lidi vyhladovět v těch jejich sídlech. Sigmar for business, ještě myslím, že jedno, dvě kola. Že jo? Háte zpátky, háde ty vole, ty jsi borec normální. Ty jsi borec, hele. Přišel jsi z Marotky a pošleme tě tam zpátky asi, protože ty jsi opravdu... Dieter Durigman, takový orel, on zabil obrovského orla, aby si mohl dělat čepici, jo, no tak... To tě zabiju si za to. 22%, ale... Neúspěch. Ach jo. Myslím, že příští kolo už bude, že jo? Jasně. Příští kolo. Jste kaput. Nazdar, na nic jste se nezmohli, Kazerak zautočí, tak, všichni jste kaput, dáme to automaticky, protože máme dvě stáda, rozhodné vítězství, ztratili jsme 406 jednotek, to nevím jak, ale dobře. Občas jako ta automatika, to automatické řešení vám dá fakt výrazně lepší výsledek, než kterýho byste dosáhli vy a občas prostě, to je, já nevím. Vykrás srovnat se zemí za 30 tisíc, anebo 8 stádo. To je velký sídlo, no. To je velký sídlo. 30 tisíc. Potřebuji já na něco 30 tisíc? Ještě tam je za 25 tisíc to jedno vylepšení ta technologie, jo. Vezmem si 30 tisíc. Mám rád peníze, tak proč ne? Tak, hlejte se, já myslím, že by to bylo až pro dnešek. Já myslím, že to bylo až pro dnešek, protože jsme toho udělali docela dost. Tady jsme udělali bitvu jednu hezkou. V podstatě jsme zrušili celou Vysočinu, že jo? Nebo jakou mají sílu teďka? 10. Jsou nejslabší. Z nejslabší z lidských frakcí, takže Vysočinu jsme v podstatě odrovnali. Zbývají jim pár tady, no pár, on jich je docela dost ještě, těch provincií, ale moc jich už nezbývá. Uctívačí Ulrika, ty už mají jenom dvě provincie, helejte se, musíme se vrátit do Brokelu, zpět do Brokelu, protože to, že ten jsme nechali, no, ten jsme tak nějak jako nechali. Kolik mají sídel? 1, 2, 3, vidím 3, 4, 5,
spanilá jízda Vysočinou. Nic. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za... ne za Lenokošce, ale za Bestie. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.